To místo na slovensko-ukrajinských hranicích, kde už několik dní pomáháte jako koordinátor, to je ono, to je ten hraniční přechod. Co vlastně přesně na místě děláte? My, když jsme se tam vydali, tak nám došlo, že už nějaké zkušenosti máme a přemýšlíme systémově, že tam bude spoustu takových těch rychlých pomahačů a že to bude ten největší problém v té oblasti. Takže my už jsme tam jeli s tím, že se budeme snažit ty Čechy vlastně dávat dohromady a systematicky jim umisťovat ty běžence do těch aut a pak je bezpečně převážet. To znamená, že jste tam jeli s tím, že vlastně se budete snažit přimět ty, kteří tam jezdí po vlastní ose, na vlastní triko s tím, že to nějak dopadne na těch hranicích, jako aby dodržoval nějaký systém. Aby se organizovali, přesně tak. Jak se vám to podařilo? Těžko hodnotit. Každopádně v tuhle chvíli máme fungující facebookovou stránku, kde vlastně, než vás pustíme dovnitř, tak když chcete pomoct, tak musíte vyplnit formulář. A my jsme pak schopni vás navolávat podle toho, kde jste potřeba. A v tuhle chvíli tam vlastně každých 30 minut posíláme auto, aby se to tam nepřetěžovalo. Večer tam posíláme dva autobusy. A když třeba vyplníte, že chcete pomáhat v Čechách, tak se s váma kontaktujeme a připravujeme ty osoby na tu pomoc potom tady v Čechách. Když říkáte my, tak kolik lidí vlastně spolu s vámi pracuje na celém tomhle projektu? Ten nejužší kruh je teďka 20 lidí, s tím, že tam jich je 12 a zbytek je tady v Praze. Dokázal bych si představit, že Češi, kteří tam přijedou s tím, že budou pomáhat, spousta emocí určitě na obou stranách a tak dále, že můžou být docela rezistentní vůči tomu, že tam někdo je a jako chce je přimět k tomu, aby vlastně byli v nějakém systému, aby to bylo organizované. Samozřejmě, že se to děje furt a stále. Další obrovský problém je, že se tam naváží spoustu materiálu, který tam zůstane a nikdy si nikdo toho nevšimne. A proto se snažíme vlastně i podobnými rozhovory ty lidi už edukovat, protože oni absolutně zapomněli na to, že jsou tady oficiální postupy. A prostě je to taková ta jako bezbřehá touha pomoc, ale ona často vychází jako vniveč. Říkáte, že tam zůstává spousta materiálu, kterého si nikdo nevšimne. To znamená, že jsou lidé, kteří tam, aniž by měli jako jasnou cestu, kudy ten materiál půjde přímo na Ukrajinu, tak to tam prostě dovážejí a tehle ten materiál tam zůstává? Bude tam zůstávat, protože my v tuhle chvíli vlastně, oni mají taky lidi představu, že to dostanou na hranice, za hranice, to znamená na Ukrajinu, což je jako úplně lichý, samozřejmě to umí jenom pár organizací, takže se to nechává v různých sokolovnách. Ale to už nikdo nikdy neodhalí. A teďka to ještě docela jde, protože docházejí ty poslední Ukrajinci, kteří vyrazili včas a někam směřují. Ale už přichází ta druhá vlna a ta už se do tělen z těch budov vůbec nedostává a vlastně my se je snažíme co nejrychleji dostat do toho auta a poslat na destinaci, kde se oni budou moct starat dlouhodobě. To znamená, jestli to správně chápu, tak od vlastně začátku války, kdy ta vlny vlastně začaly přicházet na hranice, tak se ta organizovanost toho prostupu uprchlíků zlepšuje? Myslíte na straně jako u... Na straně, řekněme, na té slovenské, nebo tam, kam vidíte? Ona je stejná, akorát ten tlak je obrovský, ty fronty mají 12 až 40 hodin na té ukrajinské straně a na Slovensku se to ale pouští, dejme tomu, 100 lidí za hodinu, protože oni furt řeší ty příběhy, aby sem nepouštěli někoho, kdo sem nemá jít a tak dál. Ale počítá se s tou druhou vlnou, ve chvíli, jak se bude vyvíjet válečná situace, tak oni ty hranice prostě otevřou, pustí ty lidi. A ty opravdu nebudou vědět, že v Sokolovně je jako 10 tun vody. A bude nám to pak chybět tady v podstatě. Takže když už by někdo měl takovou touhu jako pomáhat a měl by, dejme tomu, peníze na nákup, prostě dejme tomu tak, jak by si vymyslel prostě nějakého materiálu a tak dále, tak co je lepší udělat v tuhle chvíli? Nadechnout se a nedělat nic. A to je to nejtěžší. Poslouchat opravdu ty oficiální toky, který vědí, jak to směřovat. A když už teda neposlechnu a chci něco udělat, tak aspoň si vzít v hlavě ten čas a přečíst si ty informace, protože i nám se furt děje, že furt odpovídáme na ty nejjednodušší otázky, které jsou všude prostě explicitně ukázané. Takže opravdu a hlavně si v hlavě říct, jak moc chci pomáhat, protože ten největší problém, který se teďka děje, tak je to, že lidi chtějí pomáhat s podmínkou. Co to znamená? Všichni mají představu o plačící ženě s miminkem, která bude vděčná. A ono se to neděje a ty lidi jsou pak vlastně sami z toho vylekaný a často jdou do agrese. Když dostanou... Ti, kteří chtějí pomáhat, jdou do agrese? Ano. Kvůli tomu, že ti lidé, kterým by měli pomoct, nejsou podle jejich představ? Přesně tak, protože oni čekají vděčnost nebo čekají jenom bílou barvu pleti například. K barvě pleti se ještě dostaneme, ale...
Jak vy s nimi mluvíte? Jako co tam je za myšlenkový pochod? Jako když už se někdo rozhodne pomáhat a dokonce se dostane sám třeba o vlastních silách prostě jako 1000 kilometrů daleko na slovensko-ukrajinskou hranici, tak tam je zklamán z toho, že tam není, nevím, kdo vlastně. To se děje, je v tom, ona je otázka, jestli, a teď nechci říkat, že to takhle mají všichni, to vůbec ne, a nechci, aby to vyznělo, ale je to o tom každým, jak si řekne, jestli chci opravdu pomoct, a ty lidi si to evidentně neříkají a může to být často taková ta turistika za tou senzací a už jsem se tam i dostal do křížku s člověkem, který si tam měl pro, vysloveně pro instagramové fotky a vlastně tam na tom místě dělal jenom nepořádek a zase jako vyvíjel další agresi i vůči Čechům.